Právě teď vyšel speciální letní merch. Zavítej na bigemerch.cz anebo klikni na první odkaz dole v popise. Jdeme se podívat na nový Tadeáš video. O můj bože, já jsem se tak těšil. Dneska se budeme zase bavit o tom, co Let's se děje go. Na internetu. Začínáme Christinou Ashton Go Coming. Co to je? Nebo teda kdo to je, jsem chtěl říct. Co? Což je vlastně paní, která byla známá tím, že vypadá úplně stejně jako Kim Kardashian, ale vzala to tak trochu do extrému. Kamo, ne, prostě jak postava z Robloxu. A všechny ty proporce si prostě ještě udělala pomocí. Kamo, týpka si řekla, že její posture bude tady tohle. Kamo, týpka permanentně chodí takhle. Mě tady něco spadlo na zem. Ježdě tohle prostě napadne, ty vole. Tý plastický operace mnohem větší. Nedávno ve věku 34 let zemřela. Zjistilo se, že to bylo... Oh. Okej, já se omlouvám. se omlouvám. Právě kvůli tomu, že podstoupila další plastickou operaci. Tu jí prováděla Vivian Gomez, která pocházela z Floridy a neměla žádnou licenci k operacím. Neměla nic... To zní jako skvělý nápad, ty vole, co by se mohlo stát? Kvůli ho nemohla dělat operace, ale i přesto to udělala a tu operaci prováděla v San Franciském hotelu někde. Ani to nedělala prostě v žádném středisku, kde se má dělat operace. Jen tak prostě v hotelu ji operovala. Dělala jí takzvaný butt lift, což vlastně je na zadku. A tady ten samotný butt lift, nebo minimálně tenhle ten typ, který ona prováděla. Kam ale proč? Jako já chápu, že každý mu se líbí něco jiného, ale... To je prostě tak extrémně nepřirozený. Ani není jako povolený americkým FDA, což je úřad... Jako sorry, ale na druhou stranu jako upřímnou soustrast, ale tohle je prostě tvoje blbost. Když do něčeho takového jdeš a víš, že to prostě... Nebo když nevíš, prostě je to sus, ty vole, když si to necháš udělat prostě někde random na hotelu. A teda nevím, co jí říkala ta týpka, třeba se k tomu teda až dostane, ale prostě... Chápeš. Úřad pro kontrolu léčiv a potravin. On teda kontroluje i právě nějaký zdravotnický věci a tady to nepovoluje. Je to vyloženě zakázaný, jelikož je to... Pane bože, to je krásný gauč, ty vole, tam bych okamžitě koupil. To moc nebezpečný. No a... Stejně tak krásný jako merch z bigemerch.cz, první odkaz dole popise, letní kolekce je tady. Kupujte, a to nepropásnete, a na konci června vyberu dva z vás, kteří vyhrajou celou tady tu kolekci, jedni z vás. Co si koupíte, jakoukoliv libovolnou položku, tak na konci měsíce vyberu dva z vás, co vyhrajete úplně kompletní celou sadu s mikinou, tričkem, osuškou a... taškou, takže. A samozřejmě, pokud si cokoliv koupíte, můžete mě označit ve stories, vyberu některý z vás, kterým to přesdílnu a zároveň pokud vyhrajete, tak vám na ten Instagram mi můžu napsat, takže. Takže tak, čet, sorry, tohle další video, okej, já jsem to musel odpromovat. A ona pravděpodobně prostě měla nějaký zdravotní problémy kvůli tomu a potom bohužel zemřela na zástavu srdce. Hodně se u podobných operací mluví o tom, že... Pane bože, tady až zde za fotky! Vlastně ten botox, nebo tady v tom případě silikon, dostane do krve a potom vám migruje do srdce, kde se nějak jako zastaví a tím pádem to srdce nemůže správně fungovat a potom teda se stalo to nejhorší, zemřela. Ta Vivian Gomez jinak už je ve vězení a čeká se na soud. Má nastavenou kauci na myslím si, že 100 000 dolarů, takže je to docela jako vážný. Tohle to se strašně moc napojuje. Ty kauce v Americe fungují tak, že... Tě to osvobodí jenom od vazby, ne? Že tě to neodsvobodí od celého trestu, ale jenom od vazby, kde tě držej mezi tím, než bude soud, myslím. A nejsem si jistý, Ježka. Na moje předminulý video, kde jsem právě mluvil o těch plastických operacích, jak někdy to dělají hlavně u těch Kardashianek lidi, aby jenom vypadali přesně jako oni a právě jak to někdo i dokonce přežene. Ona udělala úplně všechno z toho a právě se jí stala i ta věc, o které jsem tam mluvil, což je právě ta část, kde to může být nebezpečný a můžete na to potenciálně i zemřít. Samozřejmě to byla obrovská jako novinka, protože ona byla dost známá, měla na Instagramu nějakých 600 000 sledujících, vlastně celý její biznis skrz sociální sítě fungoval a byl postavený na tom, že vypadá podobně jako Kim K. Kam vem si jak napíšu prostě, nebo takhle nejde asi zas tak jako špatný, protože každý má něco, někdo má postavenou kariéru prostě na tom, jaké je, někdo prostě na hlase a tedy, ale prostě myslím si, že mít postavenou kariéru na vzhledu, záleží samozřejmě, jak to prodáš, pokud jsi OnlyFans modelka, tak to asi něco jiného, ale všeobecně takhle, jen tak mít postavenou kariéru na vzhledu je takový... Nevím, no, přijde mi, že je to asi tak jako, že lidi to může nejrychleji omrzet z toho všeho, co můžeš jako nabídnout, tak vzhled jako takovej mi přijde, že omrzí asi jako nejrychleji. Kardashianky ani Kim se k tomu nijak nevyjádřili. Zůstaneme teda právě u těch Kardashianek. Zjistili jsme, že
Kdo teď sere, by the way, sedím u stolu. Ok, já nechci vědět víc. Můj syn, kterým už bude jeden rok, se jmenuje Tatum. Tatum se to píše. Já jsem to říkal v mém videu, který jsem taky asi před rokem právě vydával, že se pravděpodobně bude jmenovat na písmeno T a fakt tak jmenuje. Kris Jenner se to jméno moc nelíbí. Ona chtěla, aby se jmenoval Rob, stejně jako vlastně její manžel bývalý a její syn jedinej, ale Rob se nemenuje. Ona teda potom i potvrdila, že s Tristanem Thompsonem, což je ten člověk, který asi milionkrát podvedl a má mimo jejich vztah milion dětí, že s ním nechodí. A ještě jedna věc, která se kolem ní dělá, je to, že mě melanomu v obličeji, ale oni to vyřízli. Jedna obří novinka je to, že Kourtney Kardashian je těhotná. Oznámila to svému manželovi Travisovi. O můj bože, tak to mě vůbec nezajímá. Parkourovi na jeho koncertě, nebo na koncertě jeho kapely, kde měla v ruce ceduly a na ní byl... Nevím, kdo to je, ale gratulace. Myslím, že tím napodobovala nějaký jiný hudební video. Každopádně bylo to zajímavý, protože on to nevždy jako nevšim a pak vlastně si toho všim a všichni sledovali jeho reakci, ale jako je to hustý. Lidi docela hejtujou to, že jako už na to je stará, že už nepotřebuje další děti, že proč přivádí děti do toho hroznýho světa a podobně. Já si Co ty za existenciální otázku, kámo, představ si, že máš dítě a místo gratulace první, co od někoho slyšíš, že je, proč přivádíš děti do tohohle krutýho světa. Ty vole, to, že ty jsi vyrůstal s nahovno rodičema, neznamená, že každý je nahovno rodič. Myslím, že jako on na ty děti dokáže tak dobře zabezpečit, že ty děti se budou mít úplně skvěle. Víme z jejich show, jelikož oni tam hrozně oversharujou, že se o to dítě už snaží asi 2 roky, což já vždycky říkám, proč mi říkáš to, že snažíš o dítě, to je jako, sex a... Cože, oni ve vztahu mají sex? No to ne, to je nepřesto... O můj bože, tak nechuté. Říkám, to prostě, jasně, že jo. Že to chceme oznámit, no, každopádně. Kourtney je těhotná. To je třeba nejvíc random, já jsem to vůbec jako nečekal, to je tak náhodná zpráva. Jedna věc je ale maličko divná a to, že lidi píšou, že vypadá, jako by byla ve 4. nebo 5. měsíci a přišla tam vlastně s takovým trochu odhaleným břichem, měla prostě takový průhledný tričko nebo něco a tak si lidi říkají. A máš ty sex? Hele jo, či takhle ty otázky neotáčejte proti mně. Jak on to mohl nevědět, jestli tohle náhodou není jen takový jako PR stunt, kde oni jenom jako chtějí, aby se o nich mluvilo, že jako koukejte, jak oznámíme naše těhotenství. Přitom on to jako... Nejblíže, co mám k sexu je, když si někdo koupí novej merch. To je nejvíc, co se přiblížím k nějakému nadšení. Už třeba věděl? Nevím, třeba to fakt nevěděl. Já vůbec nevím, víc jsem o tom někde neviděl. Ale tohle je maličko divný. Přesouváme se taky Kylie Jenner, která nedávno byla paparazzi viděna na zahradě. Byla tam společně s Timothy Chalametem. Sorry, já to fakt hodně počešťuju. S kterým teda právě má už asi 5 roku chodit. Hodně se o tom mluví. Ten týpek mi hrozně jako připomíná, nevím koho. Koho mi připomínáte, vole? Ale nikdy nebyli spolu vyfocení, vždycky jenom byly třeba jejich auta vyfocené jako vedle sebe. To ale lidi nějak už nepřekvapilo, ono se to jako ví. Co je překvapilo je, že... Co to je za lidi? Já nevím, jdu si napustit vodu, chat. Běžte si taky pro vodu, ok? Napijte se. Měla Kylie v ruce cigaretu a krabičku od cigaret a většina lidí na to reagovala buď teda neutrálně a nebo pozitivně. Vlastně jí to tak nějak přiblížilo těm normálním lidem, že vlastně si řekli, tyjo, teď on je taky normální, ona taky kouří. Kouřila nějaký zlatý Malbora nebo co. Lidi psali jako, že má nabídněte si. Jako vybírá ty dobrý cigarety a úplně mi přišlo, že jako zapomněli všichni na to, proč jí neměli rád. Ten týpek, co tam byl z Duny. Ty vole jo, tak to by asi dávalo smysl, já jsem si říkal, že mi je tam obličej nějaký povědomí. Rádi? A teďka prostě jíme najdou rádi. Hrozně se jako otočil, hlavně kvůli tady té fotce, prostě to, jak je viděna médii a lidmi. To stejně se teda stalo i u Kim Kardashian, která poslední dobou byla docela jako potichu, nic se kolem ní velkýho a skandálního nedělo a naopak právě prostě postovala různý videa, kde třeba se svojí dcerou North, nebo prostě ukazovala, jak žije svůj život. Já si pořád myslím, že jediný ten move, který Kardashianky potřebují udělat, aby je zase lidi měli rádi, je, že by měli začít dělat vlogy na YouTube. Podle mě by je to... Ne, měli by začít dělat něco kreativního a něco zajímavého. A to říkám já jakožto reakční kanál. Úplně jako přiblížil těm lidem. Kylie teda tak trochu teďka vloguje na TikToku, takže k tomu je docela blízko a kvůli tomu ji teďka zase má hodně lidí rádo. Že už jí lidi nevidí jako nějakou vzdálenou celebritu, na kterou nikdo... Ano, mohu s ní mít parasociální vztah a říct si, kámo, ta Kylie je fr jako já. Ona žije úplně stejný život.
Ne, nežije. Nemá jak teďka. Není stejná jako ty a nikdy nebude. Zase viděj jako normální 20. Influenceři nejsou tvoji kamarádi a nikdy nebudou. Jinak to, jak jí fotili na té zahradě, mi přijde fakt hrozný, že ani na svojí vlastní zahradě nebo na zahradě toho Timothy, já nevím, u koho to bylo, nemají prostě soukromí a vyloženě prostě musí i na svém vlastním pozemku se bát, že někdo fotí. Jo, ale to je na hovno, no, jako lidi, kámo, sorry, ale paparazzi a tady tyhle ty lidi, co to dělají, sorry, ale to je nejvíc creepy práce, prostě představ si, že náplň tvoje práce je špehovat život někoho jiného, jeho osobní život prostě. To je tak nejvíc weird práce. Že nemůžou prostě dělat něco, co nechtějí, aby veřejnost viděla. Ty jsou teď paparazzi a u toho kouření nedávno byla jako chycena Jenna Ortega, který je teďka 20. Oh, můj bože. Kouří a... Kéž bych byl ta cigareta. Pije alkohol, což zase některý jako naštvalo, že jako teď nemá legální věk, protože v Americe má musí být 21, abyste mohli pít alkohol. Možná teda i abyste mohli kouřit, to nevím, asi jo. No a Jenny Ortega... V Americe je víc věcí divných. Mamka se k tomu vyjádřila na svém Instagramu, kam přidala fotky toho, jak vypadají kuřáci a proč je kouření nezdravý. Což na druhou stranu chápu, protože zase je to její dcera a zároveň ví, že asi sleduje hodně mladých lidí a tak to chce ukázat, že jako... Hele, na druhou stranu to není jako, že ta Jenna Ortega to udělá na schvál. Ona jak jako mohla vědět, že nějaký random idiot natočí a někam to dá, že jo? I přesto, že to Jenna dělá, to není správně, nedělejte to. No a když jsou ty Jenny Ortega... Ale souhlasím, kouření je odpudivý, ať to dělá doslova kdokoliv. Tak ještě jdeme na Percy Hines-White, což je teda její spoluhráč v Wednesday, o kterém se asi půl roku dozadu říkalo, že vlastně někoho zn a s ilni il. On se k tomu teďka po půl roku vyjádřil a vlastně řekl, že to není pravda. Kamo, ale to je teďka furt. První to byl Johnny Depp, pak to byl Andrew Tate, pak to byl Conor McGregor a pak to byl ještě i tenhle ten týpek, tam byl možná ještě někdy předtím. Kamo, ty vole, to prostě, mě to tak sere, protože zároveň jsou reální případy toho, kdy někdo takhle někoho zneužije a ty případy potom postrádají jakoukoliv váhu kvůli tomu, že to slovo se pohazuje všude kolem. Jako by to byla snídaně do prdele, to je fakt hrozný. Prostě dneska je tady jednoduchý říct, tady tenhle ten týpek mě omrdal a já jsem mu k tomu nedal souhlas, i přes to, že se tě v životě nedotkl. A prostě je tak hrozně jednoduchý tím někomu zničit kariéru a úplně jednoduše to tak strašně znevažuje ty reální situace a že to prostě smutný. Jo, neudělal, že ten člověk, o kterém se říkalo, že je ta oběť jeho, je ve skutečnosti jeho kamarádka, která není jeho obětí, že jí nikdy nic neudělal. OK, ale proč se k tomu vyjadřuje půl roku později? Většina lidí o tom vyjádření ani už neví, protože se o něm prostě už nemluví, už ten skandál je sebere jako zapomenutej a všichni už mají v hlavě nastavený, že Percy White je špatný člověk, protože to tak hrozně dlouho vypadalo a já nevím teda jestli... A jo, jako je docela divný, že se k tomu vyjádřila až teďka, no, to je divný. To, co on říká, je pravda, ale pokud jo, tak to měl vydat ten týden, co se to dělo, a ne půl roku potom, já to nechápu. Potom se mě ještě hodně pili na Black China, což teda pokud nevíte, je... Bývalá manželka Roberta Kardashiana, která na něj byla dost toxická, ten jejich vztah byl hroznej, mluvilo se o tom, že ona prodává... To zní jako klasický influencer vztah. Věci, ale teďka se úplně jako otočil zase ten pohled na ní v těch médiích, kde ona udělala to, že si z obličeje vyndala minimálně polovinu všech různých jako výplní a botoxu a nevím čeho všeho a celý to zdokumentovala a vlastně mluvila o tom, jak je hrozně... Odebrala, ok, to je dvoj TV. Udělala, že prostě na ní byl takový hrozný tlak od těch médií, aby prostě pořád si měnila obličej a teďka konečně je s ním spokojená a nevypadá tak moc jako uměle, což si myslím, že je pravda, pro ně právě mnohem líp. Zase o podobných věcech se mluví. Jo, reálně vypadá mnohonásobně líp. Tady v tom videu, tyka to úplně všechno navazuje. A to je taková věc, která se na internetu děje pořád, že někdo je fakt nenáviděný většinou a pak udělá jednu věc, která je jako pozitivní a všichni jednou milujou a zapomněli. Jo, to je to samý jako Logan Paul, no, jak předtím měl tu... No i když Logan Paul, ten Redemption svůj, předtím než dělal tu Kryptozu, ten projekt s tím scam NFTčkem, teda scam kryptem, tak do té doby se musel lidem jako obhajovat nebo nějak prokázat, že se změnil strašně dlouhou dobu, ale... Jo, třeba, no, pravda, třeba John Mariánek měl prostě ty stickdicks a tady tyhle ty sračky, udělal pár dobrých videí a lidi zapomněli na to, že vlastně jako dělal nějaký špatný sračky, takže... jako chápeš, no, jako lidi na tohle strašně jako rychle zapomínají. Je pravda, že Mariánek dělá teďka super content, který a určitě má jako teďka dost pozitivní vliv na ty lidi, co sledujou, o tom žádná, ale prostě ta minulost tam pořád je a pořád se jako za ní nějak jako neomluvil, nebo k ní nic neřekl, jo, takže to je...
to je pořád jako něco, co mě docela mrzí. Zrovna to, co na něm bylo špatný. A já to neříkám jako, že já jsem úžasný a všichni to dělají. A dělám to stejný. Takhle funguje celý internet. A když se na tím zamyslíte a uvědomíte si to, tak je to dost zajímavý. Doja Cat vydala novou písničku a bude mít nový album. Ona pořád postuje něco jako Scarlet is here, jako Scarlet je tady, takže se to možná bude jmenovat Scarlet. Ta nová písnička se jmenuje Attention, jako pozornost. A líbí se mi tak jako napůl. Je to každopádně něco úplně novýho a takovýho jako vyspělýho od té Doji. Už to není takový to hrozně popový a hitový, jako měla předtím. Což ale mně se možná líbilo víc. Teďka se jdem podívat na něco z úplně jiného světa a to je Apple Vision Pro. Jaký pro? What the fuck? Teďka se podíváme na něco úplně z jiného světa a to je Apple Vision Pro. Apple nový produkt, už nevydal asi 10 let a tady to je jako fakt první nový produkt. A tady tohle mělo spoustu smíšených názorů. Ten Vision Pro, jako strašně moc lidí to hejtilo skrze cenu, ale fakt je jako, že to je hodně... Hodně dobrá věc v tom, že zase, co se týče VRka, tak to tu inovaci prostě může posunout zase o nějaký kus dál, takže v tom je to za mě jako hodně fajn. Produkce takovouhle hrozně dlouhou dobu a je to šílený. Je to teda virtuální headset, toto virtuální brýle, který vy si nasadíte a v podstatě uvidíte pořád váš pokoj, ale přesto budou aplikace, bude tam prostě ten operační systém Vision. O můj bože! Ovládá se to očima. Vidím černo. A prstem. Je to úplně tak šílená technologie. Prostě tam, kam se podíváte. Tak jsem to... Tam pojede jako kurzor. Tak jsem to nemyslel. A když to chcete jako potvrdit, tak uděláte tohle prstem. Když chcete scrollovat, tak děláte prstem tohle. Když chcete něco přiblížit, tak tohle, oddálit tohle. Funguje to, jako byste měli nějaký display před prstama, ale nic tam není. To je díky tomu, že ten headset má zvenčí i zevnitř desítky kamer, který snímají všechny pohyby vašich očí, všechny pohyby vašich rukou a prostě se to ovládá. Tohle už každý asi ví nebo viděl. Nemáte nic jako v ruce, čím to ovládáte. Lidi to funguje. Vás skrz to vidět. A chápu, že to potřeboval tady až zahrnout. Ale právě ty kamery... Jo, jinak chat, nechci slibovat, ale snad zítra, nejhůř pozítří, by konečně mělo být video na hlavním kanále. Finally, a už by mohli zcela jistě být častěji, OK? Společně se nadechneme a určitě to bude dobrý. Jsou uvnitř, ty vaše oči promítnou zvenku, takže člověk, který s váma baví, když to máte na sobě, vás pořád uvidí a nebude to tak jako divný, jako když se koukáte na někoho, kdo má na sobě ty virtuální brýle a nevidíte jeho oči. Je to takový zvláštní takhle někdy, tak tady to je vyřešený. Tímhle je to teda zároveň i 3D kamera, takže vy můžete natočit jako vyloženě 3D video a potom do toho videa. A co je v tomhle blbý je to, že ty lidi tě tak vidějí. Tě pořád vidějí tak, že to máš na hlavě. Mně třeba tohle přišlo hrozně smutný, že ten táta si tam jako nahrává ten moment, aby se do něj kdykoliv mohl vrátit, ale jako smutný v tom, že prostě ty děti ho vidějí takhle, já nevím, to je takový... Tam je 3D kamera, takže vy můžete natočit jako... Mega divný prostě. Video a potom do toho videa zase skrz ty brýle jít a vlastně vstoupíte do vaší vzpomínky. To je tak šílená technologie. Já jsem teda funkce toho rozdělil na zábava, práce a komunikace. Zábava je jasná, můžete v tom hrát hry, můžete vlastně si díky tomu udělat takovou televizi tam, kde není a prostě si jakkoliv zvětšit a mít jako před sebou televizi, nebo samozřejmě můžete vyloženě vstoupit do nějaký virtuální reality, do nějakého virtuálního světa a prostě se procházet po Marsu nebo být mezi dinosaurama nebo plavat pod vodou, úplně cokoliv. Komunikace je skvělá v tom, že třeba v tom můžete facetimeovat. Můžete s tím někomu volat videohovorem a nepotřebujete k tomu mobil. Jo, to je pravda. Ty kamery zevnitř. A ten FaceTime je taky takovej divnej, že prostě on to teda až řekne, jo. Plus zvenku se zkombinujou a vytvořej z toho váš obličej, takže... Jo, a nevím, nechápu, prostě je za mě jednodušší, když vezmeš telefon a facetimeuješ, normálně prostě takhle. Než takhle ty lidi tě prostě vidějí nějakou vygenerovanou, nějaký vygenerovaný vizuál tvýho obličeje a vypadá to strašně divně. Ano, to co máte na očích vás nějak jako vidí a to potom uvidí ten druhý člověk. No a je to super i na práci, protože například, když se podíváte s těma brýlema na váš MacBook, tak ten display toho MacBooku jako vystoupí ven a můžete si ho dát kamkoliv, můžete ho zvětšit a potom z toho MacBooku vlastně používáte jenom tu klávesnici, ale jako vidíte ho jinde, vidíte ho větší. V podstatě už nebudete potřebovat velký počítač, protože stačí ta klávesnice. Myslím si, že to je něco jako když přišel první iPhone. Lidi se tomu nejdřív smáli a říkali, že jako ta technologie je dobrá, ale kdo by za to tolik platil a tlačítkový mobily jsou lepší. No a vidíme, kde je iPhone teďka za 14 let. To stejný bude s tímhle. Lidi říkají, že to je nepotřebný, že je to blbost, ale kde to bude za 5 let? Jako tady to je první. Za 5 let už všechno budou dělat jenom roboti. Generace. Kámo, teďka na Twitchi běží normálně stream.
Reálně tam vidí 24/7 stream, kde je AI generovaný Joe Biden a Donald Trump a jede to non-stop a neustále tam roustěj sebe a chat. A je to jeden z nejzábavnějších livestreamů a ten livestream nedělá člověk. A je to jeden z nejzábavnějších streamů. To je prostě, to je GG. Všichni jsme nahraditelní chat, bohužel. Vemte si, jak vypadal úplně ten první iPhone a jak vypadá iPhone teďka. Tam je tak velký rozdíl. Pravděpodobně to za 10 let bude mnohem levnější, bude to mnohem menší, bude to v podstatě podle něj v formě třeba jenom brýlí. Nebude to už tak jako obrovská věc na vašem obličeji. A prostě to Já se těším, až semka budu moct dát AI generated Biggieho, který bude non-stop streamovat a já nebudu muset nic dělat. To určitě je budoucnost. Bude něco, co nahradí mobily úplně. Jinak prodej teda začíná až na začátku příštího roku 2024, což teda je za půl roku, to je strašidelný. Zároveň to začíná ale jenom v Americe, takže nevíme, kdy to bude ve zbytku světa a prodejní... Začínám se bát technologie. Kámo, dřív technologie byly únik od reálného života, a teďka reálný život je únik od technologií. Prostě GG a... Bude to horší. Cena je $3,500, což je teda šílený. Je to první generace a až se toho bude vyrábět víc a víc, tak ta cena bude na 99% o dost dolů. Já se chci omluvit za moje úplně nesmyslný fráze tady v tom videu. Jako neříká se o dost dolů, říká se o dost níž. Já teda začal prostě o půlnoci, za chvilku o tom budu v tom videu mluvit, takže sorry, že jsem použil už tolik kravin za těch prvních 12 minut videa. Fakt je to crazy, že teďka žijeme tady v tom čase, kdy takováhle technologie už existuje a za pár let to bude úplně normální. Vznikly kolem toho strašně moc jako různý vtipy, hlavně na TikToku, jak prostě, jak bude vypadat normální komunikace za 5 let, nebo... Co to je tohle? Co za 5 let, nebo například, jak bude vypadat, když půjdete k doktorovi a ten doktor nebude mít počítač, ale bude tam furt něco dělat ve vzduchu. To je prostě hrozně divný, vlastně nebudou potřeba počítače a všichni prostě budou dělat tohle. Dále, když jsem se ptal na Instagramu, vás hodně... Ale podle mě si na to zvykneme strašně rychle, stejně tak jako lidi si zvykli, že prostě třeba držíš v ruce telefon. Tak podle mě úplně stejně rychle se je na tohle lidi zvyknou. Zajímalo, co se děje v New Yorku. Většina lidí teda už ví, že to je z těch požárů, který jsou teďka v Kanadě. Prostě hodně velká část Kanady hoří, je to 5 mil... Lidi opomínají, že nebudou potřeba doktoři, bude robodoktor. Milionů hektarů, což je 2,5 milionů fotbalových hřiště. Jenom si to představte. Představte si těch fotbalových hřiště jenom 10. To už je obrovská plocha. A teď si jich představte 2,5 milionů. To je tak šílený. Ten původní požár... Čili já nejsem expert, ale to je docela hodně ohně. Tak, měl teda začít nějaký blesk, ale potom to pokračuje a je tak obrovský kvůli tomu, že tam mají vedro, nebo prostě tam mají mnohem teplej, než tam má být, jako je to Kanada. To teda je asi změna klimatu nebo globální oteplování. Je to šílený, takovýhle věci se prostě neděly před 100 lety. Ta planeta je čím dál tím víc zničená a je to... Počkej, a takže v New Yorku... New York je tím pořád zasraný, já jsem měl za to, že ten požár už jako dávno skončil, se nevěděl, že to pořád takhle hoří. Strašidelný. New York jinak je asi 500 km daleko od Kanady, ale ten vítr tam prostě přiletí za pár hodin. Momentálně se to docela pročistilo, ale během pár dnů to tam má zase přiletět. Fakt to tam vypadá prostě jak někde na Marsu. Taky samozřejmě zastavili všechny lety do New Yorku na nějaký dny, takže vemte si, jaké to udělalo hrozný dopad na všechny možný lidi. Okolo New Yorku je strašně moc letišť a například JFK, což je nejblíž od New Yorku, je jedno z nejvytíženějších letišť na světě, protože většinou, když letíte do Ameriky, tak letíte právě přes New York. Teďka to... Počkej, to mě schválně zajímalo. Flight, radar. No a tady jsou všechny, tady nějaký přistává. Jako očividně to tam lítá, ale dokážu si představit, že to asi normálně jako bude o dost jako vytíženější ten vzduch. Vás míří trochu jinam, takže to asi teďka mají hodně v Kanadě, tenhle ten hrozný vzduch. Je tam tak špatný ovzduší, že vláda a úřady doporučují vůbec nevycházet ven, protože to je prostě toxický pro vaše tělo. Dál si povědět o jedné velké události, která se stala v posledních týdnech, a to je to, že byl zase v Egyptě útok žraloka na člověka. Bylo těch útoků víc, dva lidi zemřeli, několik lidí bylo zraněných a potom, co se stalo, je to, že oni toho žraloka. Mně přijde, že v Egyptě tady ty útoky jsou snad nejfrekventovanější, že je kámo šance, že tě žralok sežere. Máš reálně větší šanci, že vyhraješ loterii snady. Jo, že ta šance je hrozně malá a že mám pocit, že jako v Egyptě se to děje snad jako nejvíc, že tam ti žraloci jsou jako nejvíc agresivní, ale... Vem to mi tak přijde, vždycky, když vidím nějaký útok,
Tak většinou je v Egyptě. Potom vytáhli na břeh a ukamenovali ho. Lidi si z toho natočili milion videí, ty videa jsou na internetu. Je to hrozně sporný. Polovina lidí říká, že prostě když ten žralok už jednou na člověka zaútočí, tak potom prostě mu nějak ten člověk zachutná a už by neměl dál žít, protože prostě by znova chtěl zabít člověka. I přesto, že teda to, že žralok útočí na člověka, je strašně vzácný. No a ta druhá polovina, ke který se i já přikláním, říká, že jako sakra, je to žralok, je to jeho domov, to moře. My mu tam lezeme, my jsme z moře udělali celý takovýhle... Hlavně nechápu, proč ho ukamenovali, chápu, kdyby ho třeba normálně zabili, ale prostě proč ukamenovali, ty vole, to je jako by si ten žralok z toho něco odnesl, nebo kdyby sloužil jako exemplář dalším žralokům, ty vole. Že z toho jako co pochopěj, to není prostě jako kdybys popravil člověka a dával z toho příklad dalším lidem, aby se o něco nepokoušeli. Ti žraloci, ty vole, ani nevědějí, že toho žraloka zabili. To průmysl, kde lovíme, dáváme tam milion plastů, znečištěm to, plaveme tam jak blbouni a přitom to je jejich domov. Tak když my jim tam vadíme, tak je jasný, že oni na nás můžou zaútočit, když to jsou jako reálně žraloci, jasně, že na nás můžou zaútočit. A proč by se ho potom zabíjeli? Přece je to prostě žralok, to je to, co on dělá. A není to tak, že on přijel na naší pevní, kde my bydlíme, a někoho tam zabil a pak zase odjel zpátky do moře. On reálně prostě byl u sebe doma v moři a oni ho prostě ukamenujou. Dělala o tom video Annie Campbell, která je v Egyptě, a hodně lidí tam psalo něco jako: no ale kdyby to byli tvoji rodiče, koho ten žralok zabil, tak taky bys chtěla, aby umřel. A ona na to odpověděla něco jako: ne, nechtěla, jako to, že ten žralok nežije, by mi určitě nepomohlo. A to je pravda. Pokud teda opravdu není nějak jako... No jako ty lidi ti to nevrátíš, jo. Potvrzení, že ten žralok potom by vyloženě šel a šel. Tohle nejhorší argument jako sorry, co myslíš, jako to, že toho žraloka neměli ukamenovat, nebo musíš trochu zabíjet další lidi. Oni se domnívají, že ta příroda není blbá a ty žraloci taky ne, oni ví, co se děje, oni ví, že my lidi jsme úplně hrozný a myslíme si, jak jsme nějaký jako nad těma zvířatama, přitom my lidi jsme vyloženě taky zvířata, akorát jsme prostě přechytračelí a máme technologie. My jsme jako nejchytřejší zvířata na planetě, ale stejně nám nedojde, že nemáme tu planetu ničit. To dochází úplně všem, kromě nám. By the way, každý rok lidi zabijou 100 milionů žraloků a my tady umíráme z toho, že žralok zabil dva lidi. Nikdo neřeší to, že my jich zabijíme 100 milionů. Teďka tady mám malý... Nále s tím mořem a jeho domovem, tady je těch argumentů tolik, on řekne tohle. No ale počkej, to je naprosto validní argument, že... Kde jinde jako chceš najít žraloka než v moři? Kde jinde jako očekává, že ten žralok bude na procházce v lese? Jako chápeš? Jako jo, je to na hovno, ale nemůžeš být překvapený, že v moři potkáš žraloka. Kde jinde bys ho do prdele potkal? Tady update na mě a co se děje se mnou, protože pokud jste viděli moje minulý video, tak já jsem dneska, tady ten den, co to teda i točím, já to natáčím teda v noci, už možná je po půlnoci, ano je, ale jako by prostě tak dobře včera, jsem vydával tady ty kelímky. Já jsem si jich objednal takový množství... V Olomouci na Hlaváku. Jak mi to vystačilo na jeden rok, ono se to prodalo za hodinu a 18 minut, úplně všechno, takže já tady... Kámo, kež by se takhle rychle prodával můj merch, bigemerch.cz, odkaz v popise, prosím, koupte si ho. Já musím říct, že strašně moc děkuju, vůbec jsem to nečekal, budu se to snažit všechno co nejrychleji zabalit a pro ty, co to nestihli, budu spouštět předprodej. Je to fakt čílený a všem vám strašně moc děkuju za takovou podporu. Může to říkat vždycky každý, ale já jsem to tak moc nečekal. Teďka tady máme milý Bobby Brown, nebo bych možná měl říct milý Bobby Brown Bon Jovi. Jak možná víte z mých minulých videí, ona teďka chodí a je zasnoubená už i s Bige už má merch. Okej, okay, já se jdu podívat na objednávky merče. Jestli tam neuvidím tvou objednávku, tak lžeš. Ale bude se to ještě tak 10 minut načítat, než se to načte, takže do té doby... Bon Jovi. V té době může jít v klidu. Má různý názory, že je prostě na to moc mladá, že jenom 19. Já si myslím, že ona už dospěla tak ve 12, protože víme, že byla od 10 na Stranger Things a prostě takováhle velká vlna slávy sebou nese i to, že dospějete strašně rychle. Svatbu ještě neměli, každopádně co měli je jejich jako oslavu toho zasnoubení, prostě engagement party, nevím, jestli se to vůbec dělá v Česku, asi spíš ne. A tam byla celá nedělá, no. Mr. and Mrs. Bon Jovi. Což nevím, no, jako, možná dobře se to v Česku tolik nedělá. Jako přibyly tady nějaké objednávky, ale zda byly od tebe, to bych si netroufal odhadnout. Ale dobře, budu ti věřit, určitě.
Určitě to je tvoje, Shirley. Jovi, jako pan a paní Bon Jovi, takže lidem došlo, že ona si opravdu změní svoje jméno. Protože si lidi myslí, že to neudělá, jelikož Millie Bobby Brown je prostě známá jako Millie Bobby Brown, takže hodně lidí si vymyslí, že se bude ty kamarád jenom Millie Bon Jovi. Nevadilo by to možná tak moc, protože to pořád začíná na B. Ale já a i dost lidí si myslí to, že se bude jmenovat Millie Bobby Brown Bon Jovi. Že bude mít vlastně 4 jména. Na to jsou teda potom vtipy ve smyslu, to už se rovnou může jmenovat Millie Bobby Brown Bibla Bloop, protože prostě kolik to je jmen. Zároveň taky už vydala vlastně cover art. Já doteďka vůbec nevím, o koho jde. Design obalu. Já vůbec úplně mimo. Taky ale teda mluvil v minulém videu té série. Já vám děkuju moc za sledování. Což to točím v noci a světlo možná nebylo úplně nejlepší, každopádně. To bych ani nepoznal, kámo. Většina lidí na streamu by nepoznala, kdybych streamoval takhle. Přišlo by jim to naprosto normální. Uvidíme se u mého příštího videa a nebo nějakého jiného, co na kanále už právě teďka mám. Tak jo, zatím čau. Velmi nice video. Kupujte merch z bigmerch.cz nebo klikněte na první odkaz dole v popise. Klikej a můžete dát odběr, pokud ještě nemáte. Děkuju moc. A OK, tohle bylo velmi nice video. Velmi pěkné. I přesto, že polovina těch věcí nenadchla mě nejvíc, bych řekl jednoduše, ale ne, já jsem si vypl preview YouTube streamu.